Ahoj lidi, tady na ty. Dneska si zahrajeme hru Sprayer. Je to taková hra, zná ji určitě každý, protože je to normální telefon. My tomu říkáme Sprayer. Zná to asi každý, protože je to normální telefonová hra bez Wi-Fi. Takže dneska je tu se mnou společně umělec, nejvíte, Mr. Sprayera, tady Domča. No a my můžeme jít rovnou na to, jdeme za Bísle, ať běžíme spolu. Ne. Ano. Já v tom teda úplně mistr nejsem, protože já zakopnu tak na 100 metrech. Těch konviček mám 0. Ale toho Sprayera teda hraju docela hodně, ale ty konvičky se mi tam neobjevujou. Ty ses taky nezabil. Prosím, ale já se zabil potom. Bom. Tak 3, 2, 1. Myslím, že je to dobrá hra. Doufám, že vás to bude bavit. Jestli ano, tak můžu natočit celou mega sérii tohohle dílu. A kdo tu hru nezná, mu třeba 100. Nebo no, tohle je vlastně první díl tohle Sprayera, takže můžete napsat do komentářů, jestli se vám to líbilo, jestli chcete další díly a pak z toho uděláme nějakou sérii a tak. Já tady kecám a mi srazí vlak. Hej, čekej na to, já si jenom vylepším skejta. A ještě Sprayera. Co myslíš, mám si nechat černýho nebo bílýho? Já mám teprve toho bílýho. Násobek peněz! Já si dám černýho. Radko, pojď na 3, 2, 1, 5. Ne! Jsem dost daleka. No. Jsem asi tak 15 metrů od startu. Takže nejsem moc daleko. Jo, ještě mi chybí jenom jedno A. Co ti chybí? Jenom jedno A. Mě taky. Sakra. Jo, tady je. A já ho přeskočil. Ty seš vůl, ty jsi vůl. Je super boty. Pro mě je lepší podkova. Nebo ten jetpack. Jo, tady je A. Jo, tady je A. A Míra. Jo, mám krabičku. Já ještě nevěděl. Mám krabičku. Bylo by sranda, kdybychom z té krabičky získali krabičku, ale to asi nejde. A dostal jsem dvojnásobek. Já nechám si dochonit. Bum. 100? Yes. Au. Se to zrychlilo. Bum. Použijeme jeden jediný klíč. Bum. Bum. Okay. Dostal jsem peníze. Ty pod to ty nesnáším, protože mě
já vždycky udělám ten kotoul moc brzo a bouchnu se do hlavy. Parkouristy. Jo, předháním tady tu indiánku. Vždycky po skoku musíš udělat parakotou. Proč parakotoul? Hop, hop, hop. Nejhorší to je, když chcete někam uhnout a najednou tam jede vlak. Takže vás to teďka úplně skřípne. What the fuck? No. Balíček peněz. Kolik máme? Jo. Jo, ještě tady máme dalšího speciálního hosta, pana Mucina, teda Čepičku. Ona má takovou přezdívku Mucin, kde s náma leží. Píp. Někdo mi říkal, že se ten sprayer dá dohrát jak kdyby do cíle. Ale to nevím, já si myslím, že je to úplně nekonečný, protože jednou jsem běžela hodně dlouho a nedohrála jsem to. A potom jsem narazila do jedoucího vlaku. Ale lidi to nasere. To nasere. Prostě, jsem tak daleko, můžu se ohlídnout. To prostě nasere. A nejhorší a hodně dobrý je to, když si skočíte s těma botama, myslíte si, že ten vlak nejede, bom, jede. Ne, tak o tomhle mluvím. Já jsem mluvila tady o tom. Boty! Já Bom! nazbíral 3066 peněz. Bam, bam, bam. Jo, tak tohle mi pomohlo. Bam, bam. Ne. Bam, bam. Ne, nechytne šťapy. Tak co, jak se vede? To sprejerovo. Ještě točíš? Jo? Kodáče. Tady? Jo, můžu. Bam, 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 bam. Jsme sexy. Super. Jsme černí, jsme sexy. Nebo modří, nebo co to je? Jestli chci se šetřit na tady toho, i když 30 klíčů asi nikdy nezbírám. Pojď. Tak už můžeme jít na to. Mám jednu konvičku z 20 konviček. Já mám 2. Z 20. Bum. Ne. A mám 11 026 2065 korun.
kámoš mi řekl, že mám běžet jenom po peníze. Takže pokud tohle někdo hraje, tak Dobrá rada. Tohle mi nedělejte. už si dá to první video na YouTube. Jo, dneska jsem natočila hru SAS. Určitě doporučuju SAS 4. No ale uvidíte sami. SAS 4 asi hraje hodně lidí, protože je tam napsaný staženo několik tisíc lidí, nevím teďka kolik. Je to dobrá hra, no. Co chceš? Není co odťapkovat. To